Ahoj, děti! Tak se pustíme do další části Matýskovy matematiky, tentokrát do třetího dílu, který je nazvaný Počítání do 20, aktualizované vydání 2018. Začneme na straně 1, to je napsáno tady vpravo dole, a tato strana je nadepsána A1. No a vidím, že je zde pouze jedno cvičení, takže si ho otevřeme. A vy už z předcházejících dílů víte, čím začínáme. Správně, čtením zadání. A už tady nejsou jenom piktogramy, obrázky, už jsou tady i slova, tak se o to pokuste. Říkej, povídej a napiš. Tak povídat si budeme o čem? No, o novince, o číslech 11, 12, 13, 14, 15. No, a budeme si povídat tady prostřednictvím těchto myšlenkových map. 14 a 15 máme tady na té stránce. No, a psát budeme mhm, číslice. Tak, fajn. Čím začneme? Zelenou šipkou ukazuje nahoru vždycky. Máme tady 10 světle zelených kuliček a k tomu jednu. Takže když to spočítám dohromady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kuliček dohromady. Budu pokračovat myšlenkovou mapou 12, takže tady je 10 světle zelených a dvě. tmavě, takže 10 a dvě. k tomu je 12, 13 to je 10 a 3. Přeskočíme dál, 14, 10 a 4 tmavé kuličky, 14 kuliček, 15, 10 a 5. Takže tohle máme počet a půjdeme ze zhora dolů ke žluté šipce, ta ukazuje na peněženku, jo. Jak asi nejjednodušeji zaplatím 11 korun, 10 korunou a 1 korunou. 12, 10, 1,10 koruna a 2 koruny. 13, 1,10 koruna a 3 koruny. Vy už mě napovídáte, vy to víte. 14, 10 a 4 koruny, 15, 10 a 5 korun šikcovní. Fajn. No a co tady máme ještě? Červené a modré hodiny. Tady ty jsou ručičkové, tyhle jsou digitální. Takže když jsme u jedenáctky, tak nás zadní má jedenáct hodin. To tady vidím na těch digitálních hodinách. Jako jedenáct, tady je dvojtečka, nula, nula, no a... Tady je to celá hodina, takže velká ručička ukazuje nahoru, čili my už víme, že tady nahoře je 12 a malá nám ukazuje, kolik je hodin. Ukazuje přesně na tu jedenáctku. Takže tyto hodiny, tyto i tyto, ukazují jedenáct hodin. Dvanáct hodin je poledne. Tak, obě dvě ručičky ukazují nahoru. Máte oběd. 12 hodin a tady 12.00. 13. Nula nula. Oj, tady vypadá, že bude problém. Ne s digitálkama. 13.00, ale 13 hodin na ručičkových hodinách. No na většině hodin 13 není. Aha, a ona to je vlastně na ručičkových hodinách jedna hodina po obědě a to je 13 hodin. Takže když po obědě velká ručička ukazuje nahoru a malá na jedničku, tak je 13 hodin. Fajn, tak to bylo 13 hodin, takže ještě probereme hodiny u 14 a u 15, takže 14 hodin. To jsou 2 hodiny po obědě. Velká ručička ukazuje nahoru na 12, malá na dvojku a to je 14 hodin. Dvě hodiny odpoledne a 15 hodin. To většinou odcházíte ze družiny, tak to máme 15.00, to je jasné. A tady velká ručička ukazuje na 12 a malá na trojku, což je 15 hodin, čili 3 hodiny odpoledne po obědě. Tak vrátíme se, takže povídali jsme, co jsme mohli a teďka psaní. Pozor, jedenáctka, jednoduché, jedničky umíte. Když se napíší dvě, tak je to číslo jedenáct, ale když je napíší takhle, to není jedenáctka. Tady je moc velká mezera. Takže jedničky musí být blízko vedle sebe, a potom je to číslo 11. Jednička, za kterou je blízko dvojka, to je 12. Jednička s trojkou je 13 číslo. Tak podíváme se ještě dál. Jednička a za ní čtyřka. Těsně napsaná 14 a 15, napíšeme takto. Tak, mezera bude až mezi těmi čísly. No, a když se vám bude dařit, tak třeba napíšete tu stránku nebo tu část 11, 12, 13, takhle. No, a tady třeba takhle. No, ale my jsme lidi, nám se občas může ta ruka klepat jako mě, no a takže to třeba úplně tak vypadat nemusí. Takže prosím vás, dejte se do práce, nespěchejte, třeba si to rozložte na dva dní, jeden den, jeden den vyplňte první řádky toho psaní číslic, no a druhý den třeba druhé řádky těch číslic. Držím vám palce, ať se vám daří nejenom na této stránce, ale v celé učebnici Matýskovy matematiky.